Tak, začalo nahrávání, jenom pro informaci. Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Oslavujte Hospodina, neboť je dobrý. Na věky milosrdenství jeho. Chvalte Hospodina, neboť je dobrý. Neboť na věky milosrdenství jeho. Zpívejte Hospodinu, neboť je dobrý. Neboť na věky milosrdenství jeho. Skrze Krista našeho Pána. Vítám vás na bohoslužbách slovy 118. žalmu. Chválu vzdejte Hospodinu, protože je dobrý, jeho milosrdenství je věčné. Ať vyzná Izrael, jeho milosrdenství je věčné. Ať vyzná Áronův dům, jeho milosrdenství je věčné. Ať vyznají ti, kteří se bojí Hospodina, jeho milosrdenství je věčné. Amen. Budeme nyní tento žalm 118. také zpívat, píseň číslo 118 o chvalte laskavého Pána. 118. Thank you.
Otče Hospodine, Bože Abrahamův, Izákův i Jákobův, náš milostivý Otče v Ježíši Kristu, vzdáváme ti chválu, protože jsi dobrý a tvé milosrdenství je věčné. Vzdáváme ti chválu, protože tvé milosrdenství, které je věčné, dosáhlo až po tyto časy, dosáhlo až k nám. Vždyť se můžeme scházet okolo tvého slova, vždyť navzdory omezením, které tady jsou, se scházíme jako tvůj lid a můžeme prožívat tuto jednotu i s tou technickou dopomocí. Děkujeme ti za toto tvé milosrdenství, které nám usnadňuje vydržet i v této době. Prosíme, dej, jak tvé milosrdenství v tomto světě dobře rozpoznáváme. A zvláště pak, ať ho dobře rozpoznáváme na tvém synu a našem Pánu Ježíši Kristu. Vždyť, Pane Ježíši Kriste, ty nám dáváš poznávat milosrdného Boha celým svým životním příběhem a zvláště pak Velikonocemi. Děkujeme ti za kříž i prázdný hrob jako znamení Boží lásky. Vždyť Bůh tak miloval svět. Prosíme, dej, jak i v tento den si můžeme připomenout, že ty jsi zemřel za naše hříchy, abychom my byli očištěni a mohli svobodně před Boha předstupovat. Ty nám sesíláš svého svatého ducha, aby nás k Bohu vedl a dal nám Boží slovo zaslechnout. Prosíme, dej tedy, ať toto tvé slovo zní i v tento den. Ať zní v tomto kostele, ať zní všude jinde, kde se ještě dnes bude zvěstovat evangelium. Ať všude zní zvěst o Božím laskavém sklonění se k tomuto světu, na kterém každý může mít svůj podíl. Tobě, Bože Otče i Synu i Duchu Svatý, buď sláva na věky věku. Amen. Amen. Čtení z písma, druhá kniha Samuelova, 9. kapitola. Dnešním tématem je milosrdenství, příběh o Davidově milosrdenství k jistému Mefibošetovi. Dozvíme se, kdo to je. David a Mefibošet podle 2. Samuelovy, 9. kapitoly. Příběh o Davidově milosrdenství. David se zeptal, zdali pak zůstal ještě někdo ze Saulova domu. Rád bych mu kvůli Jonatanovi prokázal milosrdenství. K Saulovu domu patřil otrok jménem Síba. Toho předvolali k Davidovi. Král mu řekl, ty jsi Síba? On odvětil, tvůj otrok. Král se otázal, už nezůstal ze Saulova domu nikdo? Rád bych mu prokázal Boží milosrdenství. Síba králi odvětil, je tu ještě Jonatanův syn, schromený na nohy. Král se otázal, kde je? A Síba králi řekl, ten je v Lodervaru, v domě Machíra syna Amielova. Král David ho tedy dal přivést z Lodervaru domů Machíra syna Amielova. Když Mefibošet, syn Jonatana, syna Saulova, přišel k Davidovi, padl tváří k zemi a klanil se. David řekl, Mefibošete. On pravil, zde jsem tvůj otrok. David mu řekl, neboj se. Rád bych ti prokázal milosrdenství kvůli Jonatanovi, tvému otci. Vrátím ti všechna pole tvého děda Saula a budeš každodenně jídat u mého stolu. On se poklonil a řekl, co je tvůj služebník, že se obracíš k mrtvému psu, jako jsem já. Král předvolal Síbu, sluhu Saulova, a řekl mu, všechno, co patřilo Saulovi a celého jeho domu, jsem dal vnukovi tvého pána. Ty mu budeš obdělávat půdu. Ty se svými syny a svými otroky budeš dodávat chléb obživě pro vnuka svého pána. Mefibošet, vnuk tvého pána, bude každodenně jídat u mého stolu. Síba měl 15 synů a 20 otroků. Odpověděl králi, vše, co král můj pán svému služebníku přikázal, tvůj služebník splní, ačkoliv Mefibošet může jít u mého stolu jako jeden z královských synů. Mefibošet měl malého syna jménem Míka, všichni obyvatelé Síbova domu byli Mefibošetovými otroky. A tak sídlil Mefibošet v Jeruzalémě, neboť každodenně jídal u králova stolu. Kulhal na obě nohy. Tolik slova prvního čtení. Materiály pro nedělní školu, posaďte se, materiály pro nedělní školu byly rozeslány. My nyní budeme zpívat píseň 681.
buď Bohu sláva, dík a čest, tam se ten motiv milosrdenstvího Boží také objeví. A než během té písně mohou děti přemýšlet, a vy dospělí samozřejmě také, latinský výraz milosrdenství, misericordia, dostal jeden zvláštní předmět. A můžete zkusit vymyslet, jakýže předmět se jmenuje milosrdenství. K čemu asi může takový předmět sloužit, když se jmenuje misericordia, milosrdenství. A my zatím zpíváme píseň 681, buď Bohu sláva, dík i čest. Misericordie je zvláštní trojhraná dýka, kterou se dorážel poraněný nepřítel a jako akt milosrdenství, aby se netrápil příliš dlouho, tak ho prostě propíchli kudlou. Je to vražedná zbraň, bojová zbraň. Tak, ale my nyní můžeme pokračovat hlavním čtením, které je zapsáno v Lukášově evangeliu. V Lukášovi v 6. kapitole, verš 36. Lukáš 6.36. Ježíš vyzývá své učeníky: buďte milosrdní, jako je milosrdný váš otec. Lukáš 6.36. Buďte milosrdní, jako je milosrdný váš otec. To jsou slova, která budou základem pro dnešní kázání. Milí bratři a sestry, chceme mluvit o milosrdenství Božím, které je věčné, jak jsme s žalmistou vyznávali už na začátku bohoslužeb, a také o milosrdenství lidském, jak nám ho připomněl David v prvním čtení. A jedno i druhé, tedy milosrdenství Boží i milosrdenství lidské, nám pak spojí Pán Ježíš v dnešním hlavním čtení, ve kterém nás vyzývá, abychom si my lidé z toho Božího milosrdenství brali příklad. Abychom tak jako David konali my lidé Boží milosrdenství v tomto světě. Odrazme se v přemýšlení nad milosrdenstvím od toho Božího milosrdenství. Tak, jak ho zřetelně poznáváme na Ježíši Kristu. Ježíšovo veřejné působení je naplněno reálními skutky pomoci lidem kolem sebe. Kolik z těch lidí s Ježíšovou pomoc opravdu zasloužilo? Kdo by mohl říct, já si přece zasloužím, to není milosrdenství, ale přirozená zásluha. Nikde. Nikde nevidíme někoho, kdo by mohl říct, že si tu Ježíšovu pomoc zaslouží v tom slova smyslu, já už jsem toho udělal tolik, že je jen logické, spravedlivé, pochopitelné, že za mnou Pán Ježíš přijde a promění pro mě vodu ve víno, uzdraví mé dítě, vzkřísí mi bratra, vyléčí hluchotu či slepotu, vyžene démona. Ne, nikdo takový není. Pokud není Pán Ježíš sám iniciátorem, tak za ním vždy přichází lidé s pokornou prosbou, s vědomím, že tu Ježíšovu pomoc si nemohou nijak nárokovat a že ta Ježíšova pomoc stojí a padá s Ježíšovým milosrdenstvím, s tím, že se Ježíš sám
slituje. A celý tento Ježíšův život milosrdené pomoci bližním pak směřuje k Velikonocům. Na Golgatě a v zahradním hrobě se ta cesta Ježíšova milosrdného slitování nad lidmi završuje. A tohle už si musíme trošku rozříkat, vysvětlit, proč vlastně šel Pán Ježíš na kříž, proč zemřel, co to znamená, že zemřel za naše hříchy. Asi nejznámější vysvětlení vychází z označení Pána Ježíše jako beránka Božího, který snímá hřích světa. Tak Pána Ježíše označil Jan Křtitel. Lidé tehdy naprosto jasně znali tu praxi oběti za hřích, ta byla v chrámu přinášena každý den. A praxe oběti za hřích vychází z rozpoznání, že Bůh je spravedlivý. Nemůže přehlížet a nepotrestat něco, o čem řekl, že to je špatné a že to potrestá. A tak vidíme v tomhle chápání na té jedné straně Boha spravedlivě rozhořčeného lidskými hříchy, no a na té druhé straně nás, kteří bychom za tyto hříchy měli být potrestáni. A teďko pro Izraelce by to bylo jasné a srozumitelné z té praxe oběti za hřích, že za hřích si zaslouží smrt, ale místo nich umře nějaké zvíře, zástupně. Boží spravedlnosti je učiněno zadost. Je to takové logické, má dáti, dal. A v téhleté logice, tehdy pochopitelné, usměřující oběti, Pán Ježíš, beránek Boží, ten, který snímá hříchy světa, přichází. A rozdíl oproti té chrámové oběti je jen v síle účinku. Pán Ježíš jako obětní beránek už se obětoval za naše hříchy jednou provždy, žádná další oběť za hříchy už nikdy nebude muset být obětována. Tak, jak jsme zpívali v tom 118. žalmu, má vina byla potrestána a v prorockém výhledu až na Golgatu můžeme dohlédnout, však k životu mne vzbudil zas. A stáhnout to na sebe, ano, na Golgatě byly potrestány naše viny a my tak získáváme věčný život. Ale tenhle ten motiv zástupné oběti nám už to dneska nic moc neříká. Je tu ale třeba jiný obraz, asi bude v dnešní době srozumitelnější. Hovoří o dluhu, který máme před Bohem. Opět je tu spravedlivý Bůh, ale u něj máme nesplatitelný dluh. Známe to podobenství o služebníkovi, dluží králi mnoho tisíc hřiven, miliony, miliony. A král mu ten dluh odpustil. A apoštol na ten obraz dluhu naváže v listě Koloským. Bůh nás probudil k životu spolu s Kristem, všechny viny nám odpustil, vymazal dlužní úpis, jehož ustanovení svědčila proti nám, zcela jej zrušil tím, že jej přibyl na kříž. A tohle si, myslím, dokážeme snadno představit. Co to je dlužní úpis, si představíme a snadno si představíme, co to znamená, když za námi s dlužním úpisem přijde exekutor. Rozhodně se nebude na nic ptát, rozhodně s námi nebude vůbec o ničem diskutovat. Prostě sebere cokoliv. Protože zaplatit dluh na základě toho dlužního úpisu se musí. A teďko ten Ježíšovo podobenství či apoštolský obraz, náhle za námi přijde ne exekutor poslaný věřitelem, ale sám věřitel, má v ruce ten dlužní úpis a před našima očima ho roztrhá, zničí. Takže čistě účetně to lze pochopit tak, že to, co jsme dlužili a měli vrátit, on vezme na sebe. Už to nechce, jako by to sám sobě zaplatil ten dluh, takže účetně je všechno v pořádku, spravedlnosti bylo učiněno zadost. Takhle si můžeme představit, jak účinkuje Ježíšův kříž, ale ani tenhle ten účetnicko-právnický výklad nám nepostihne to skutečně podstatné, stojícím po ten důvod. Proč? Proč by tohle do háje někdo dělal? Proč za mnou někdo přijde s dlužním úpisem a před nimi očima ho roztrhá? No, jsme zase u toho základního slova dnešního kázání, u toho milosrdenství. Neboť tak Bůh miloval svět, že syna svého jednorozeného dal, aby každý, kdož věří v něho, nezahynul, ale měl život věčný. Ne z nějakých právnických, či účetnických, či ekonomických důvodů, ale z čisté lásky, z čistého milosrdenství se Bůh slitovává a Bůh sám dělá ten první krok k nám lidem
v době, kdy my jako lidstvo jsme stále ještě otočeni Bohu zády, protože nás má rád a nikdy nás nepřestal mít rád. V tom je láska, ne že my jsme si zamilovali Boha, ale že On si zamiloval nás a poslal svého syna jako oběť smíření za naše hříchy. Ne že my bychom si to nějak zasloužili svojí láskou, ne že my bychom milovali Boha, ale prostě proto, že On je milosrdný. A proto přichází Boží naprosto nečekaný příchod k lidem. Je to Boží naprosto nenárokovatelné milosrdenství, nelogické slitování, nezasloužitelné sklonění se k lidem. Chválu zdejte Hospodinu, protože je dobrý a jeho milosrdenství je věčné. Ne proto, jací jsme my, ale protože Bůh je dobrý a jeho milosrdenství je věčné, tak do té naší čiré právnicko-účetní logiky hříchu a trestu dokáže, může a také vstupuje s něčím naprosto nečekaným a nelogickým, ale milosrdným. Když jsem přemýšlel nad nějakým základním znakem, co to je milosrdenství, tak právě ta nečekanost, nelogičnost, nepochopitelnost v logice tohoto světa mi připadla jako základní znak. To, co udělal milosrdný Bůh v Ježíši Kristu, to se nedá vysvětlit a zdůvodnit jinak, než prostě tím, že je milosrdný. Žádnou jinou vnitřní logiku to nemá. A když Ježíš říkal svým učedníkům, buďte milosrdní, jako je milosrdný váš otec, apeluje přesně na tuhle tu nečekanost, nelogičnost rozhodování, jaké mají Ježíšovi učedníci dělat. V souvislosti toho textu jsem stále v 6. kapitole Lukáše čteme, jestliže milujete jen ty, kdo vás milují, můžete za to očekávat Boží uznání? I hříšníci milují ty, kdo je milují. A činíte-li dobře těm, kdo vám dobře činí, můžete za to očekávat Boží uznání? Totéž činí i hříšníci, když se budete chovat striktně logicky. Jasně, že se to dá pochopit. Tohle přemýšlí kde kdo? Vždyť i hříšníci půjčují hříšníkům, aby to dostali na svátek. Ale vy jednejte jinak. Vneste do tohohle světa nečekatelnost. Nečekatelnost Božího milosrdenství. Jako se k vám milosrdně, nečekaně, nelogicky sklonil Bůh, právě tak milosrdně, nečekaně, nelogicky jednejte vy. A pořád 6. kapitola ukáže, buďte milosrdní. Dobře čiňte těm, kteří vás nenávidí. Žehnejte těm, kteří vás proklínají. A modlete se za ty, kteří vám ubližují. Jednejte nečekaně. Tomu, kdo tě udeří do tváře, nastav i druhou. Bude-li ti brát plášť, nech mu ji košili. Každému, kdo tě prosí, dávej a co ti někdo vezme, nepožaduj zpět. Jednejte nelogicky. Milujte své nepřátele. Čiňte dobře, půjčujte a nečekejte zpět a vaše odměna bude hojná. Budete syny Nejvyššího, neboť On je dobrý k nevděčným i zlým. Buďte milosrdní, jako je milosrdný váš Otec. Tedy naše milosrdenství je důsledkem našeho vztahu s Bohem, v tom rozpoznání, že Bůh je náš Otec a náš Otec, který je dobrý, nevděčným a zlým, nás učí být také dobří, být dobrými i k nevděčným a zlým. A v tom je nám dobrým vzorem David, král David. V nastolovacích rituálech tehdejší doby byl král vždy nazýván Božím synem. Čili tady vidíme krále Davida, Božího syna, krále Davida. Ohlasí v tom někde třeba ve 2. žalmu. O král tam o Bohu říká, on mi řekl, ty jsi můj syn, já jsem tě dnes splodil. To je z rituálu, kdy se někdo stává králem. A právě ve vztahu s Bohem nám může být David dobrým vzorem. Ukazuje nám to historicky epizodní, ale pro poznání Boží vůle a Davida nadmíru důležitý příběh v tom dnešním prvním čtení. Jsme v situaci, kdy král Saul, izraelský král Saul, padl v bitvě u Gilboa. V té bitvě s ním padl i prvorozený Jonatan, ještě další dva Jonatanovi bratři. Na trůn nastoupil Saulův zeť, tedy David. Bitvou Gilboa ale nevymřeli všichni Saulovi potomci. Případní pretendenti jsou v počátcích Davidovy vlády ovšem postupně likvidováni.
A aktéři, kteří různě vraždí, si vždycky dělají naději na Davidovu vděčnost. A přijdou s tím Davidem, ale David to zásadně odmítá a vždycky za takový skutek jejich pachatele potrestá. Protože tohle ne. Tohle není Davidův styl vlády. Ale tak dejme tomu, tohle by šlo ještě pochopit jako dobrý královský důraz na právo a spravedlnost, že úkladná vražda je prostě špatně. Ale pak, a ten dnešní příběh se David zeptá, a nezůstal ještě někdo ze Saulova domu? Rád bych mu kvůli Jonatanovi prokázal milosrdenství. A tady je to skutečně jen a pouze nelogické a nepravděpodobné milosrdenství, protože jde proti vší logice zachovat byť jen při životě někoho z vysoce pravděpodobných politických konkurentů. A proti téhle logice se David ujme Mefibošeta a časem jeho syna Míky. To jsou legitimní pokračovatelé Saulovy dynastie, nejlogičtější zájemci o izraelský královní trůn. A každý by to pochopil, že prvorozený syn prvorozeného syna krále Saula má nárok na královský trůn. A tihleti lidé mohou svobodně žít na královském dvoře. To jsou ti, kterých se dá na prvním místě čekat, že budou punktovat nějakou rebeli. A oni nejsou s Davidem přímo příbuzní, to jsou potomci jeho švagra. A oni mají nejen svobodu a klid, oni mají Davidovu podporu. No jak to? To je přece politicky neprozíravé. Je to nečekané, je to nelogické. No proč? No David to řekl Mefibošetovi. Rád bych ti prokázal milosrdenství. Milosrdenství je nečekané, je nelogické. Není nic logického hřát si rád a dobrovolně na prso někoho, z koho se může stát had. Není nic očekávatelného na žehnání těm, kdo nás proklínají a modlit je za ty, kdo nám ubližují. Není nic logického a očekávatelného dávat a nečekat ani vrácení, ani věk. Ale je to projev Božího synovství. Protože Bůh je dobrý k nevděčným i zlým. Bůh jedná jako milosrdný Samaritán v tom známém Ježíšově podobenství, také v Lukášově evangeliu. Tam je pohnut soucitem. On je veden svým vlastním vnitřním nastavením známého proroka. Milosrdenství chci, ne oběť. Tak se neřídí příkladem striktně logického kněze či chrámového služebníka. Oni vědí, pozor, je tam někdo zraněný, mohl bych se kulticky znečistit, zkomplikuj život sobě, zkomplikuj život druhým. Je jen logické se tomu zmlácenému vyhnout. A tak se zmlácenému souvěrci vyhnou, nepomohou. A to až ten Samařan se neočekávatelně, nelogicky ujme od věkého nepřítele svého národa, Žida. Prostě proto, že je milosrdný. A celý ten příběh o milosrdném Samařanu je rámován na začátku otázkou, mistře, co mám dělat, abych měl podíl na věčném životě? A na konci Ježíšovou výzvou, jdi a jednej taky tak. A to nás vrací k tomu dnešnímu hlavnímu čtení, k té Ježíšově výzvě. Buďte milosrdní, jako je milosrdný váš Otec. Vždyť milosrdenství, to je cesta do nebe. Blaze milosrdní, neboť oni milosrdenství dojdou, říká Pán Ježíš. Na Božím soudu není milosrdenství pro toho, kdo neprokázal milosrdenství, ale milosrdenství vítězí nad soudem, doplňuje pak Ježíšův brácha ve své epištole. Máme tu rozpoznání Božího milosrdenství, které se tu a tam moc hezky odrazilo v životě krále Davida, když nečekaně, nelogicky přijal do domácnosti Mefibošeta, ačkoliv si tenhle ten Saulův vnuk nemohl nic nárokovat a nejspíš se s ním můžou čekat problém. Rozpoznání Božího milosrdenství, které se ukázalo na Ježíši Kristu, naprosto nečekaně, nelogicky přišel za námi a za nás zemřel, když jsme si nic nemohli nárokovat. Ten trest jsme si zasloužili my. A máme tu rozpoznání Božího milosrdenství, které by se mělo projevit v našich životech. V těch nečekaných, nelogických okamžicích, kdy budeme přát dobré těm, co nám přejí zlé. Když budeme žehnat nepřátel. Když nastavíme druhou tvář a k plášti přidáme košily. Když půjčíme i těm, u kterých ani zdaleka není jisté, že to vrátí. Když uděláme první krok k těm, co se k nám otočili zády, přesně jako to Bůh udělal k nám,
Když roztrháme ty pomyslné dlužní úpisy všemožných křiv a ublížení a vůbec čeho špatného, co svědčí o tom, co nám kdy kdo kde provedl. A my to roztrháme bez ohledu na to, jaký jsou oni. Ale protože my jsme milosrdní. A tehdy budeme milosrdní, jako je milosrdný náš Otec. Tehdy se budeme chovat jako bratři a sestry Ježíše Nazaretského. Amen. Budeme zpívat píseň 479. 479. Ježíši Pane, příklade všech ctností. 479.
vyslechněme zborová ohlášení. Zdravíme sledující z Bráníka i ze zboru na Dobříši a v Hořovicích, které jsou dočasně z Bráníka administrovány. Příští bohoslužby proběhnou příští neděli 8. listopadu online určitě. Počet možných účastníků není v tuto chvíli jasný. Kázat budu opět já. Po dobu těch přísných karanténních opatření tím více děkuji učitelům nedělní školy za přípravy rozesílané e-mailem. Pravidelný sborový program se tedy z valné části také přesouvá na internet nebo ruší. Ve středu od 17 hodin probíhají práce na skalce a na ně od 18 hodin navazuje online biblická hodina. Přenos probíhá z Evenu, ale ani zde není jasné, kolik osob se ve středu bude moct účastnit naživo. Čili to je středa biblická od 18 hodin a ve čtvrtek od 20 hodin probíhá online biblická hodina pro Dobříšský a Hořovický sbor. Program je úplně stejný jako ten středeční branický, takže svobodně volte, který čas je pro vás příhodnější pro připojení, jestli ve středu v 6 hodin večer na Branické Žici, anebo ve čtvrtek v 8 večer na Dobříšsko-Hořovické Žici. Páteční dorosty a odrost pak proběhnou online. Chcete-li donést kázání či biblickou na papíře, nebo víte o někom, kdo by o to stál, kdo nemá připojení na internet, nemůže si to vytisknout, dejte vědět mé ženě Lence Picharové. Pokud budete stát o vysluhování večeře páně v rodině, dejte vědět mě. Dnešní sbírka je pak určena na potřeby našich sborů, tedy pro Braník, Dobříš i Hořovice. Děkujeme všem, kdo přispíváte elektronicky, ideálně formou měsíčního trvalého příkazu. Pokračovat budeme písní 684. Učiní mne, pane, nástrojem svého pokoje 684. Kde jdu síle nám
Pane Ježíši Kriste, děkujeme ti za ten lidskou logikou nepochopitelný vstup do našeho života na Golgatě, kdy byl roztrhán dlužní úpis. A my tak máme svobodný přístup k našemu společnému nebeskému Otci. Děkujeme ti za tuto otevřenou cestu, po které teď můžeme jít svobodně a bez strachu z Božího soudu. Prosíme, dej, ať na této cestě žijeme podle tvého příkladu. Ať i my otevíráme cestu lidem kolem nás, cestu k nám, tím, že dokážeme odpustit. Tím, že se k ním dokážeme sklonit, dokážeme nepřipomínat své křivdy, dokážeme je přijímat i v těch neskladnosti, jinakosti, prostě proto, že my budeme milosrdní. Naplňuj náš život milosrdenstvím, abychom toto tvé milosrdenství šířili v celém světě. Aby se tak Boží království objevovalo už tady a teď mezi námi. Prosíme tě, dávej nám sílu k tomu prvnímu kroku k lidem kolem nás, k těm, kteří ho nechtějí udělat nebo z nějakého důvodu nemohou. Dávej nám sílu udělat ten první krok k druhým v našich rodinách. Vstupuj do všech našich sporů a hádek, do všech našich nedorozumění. Prosíme, dávej nám tuto sílu k prvnímu kroku ve vztazích s lidmi kolem nás, ve sborech i ve společnosti. Dej, ať do tohoto světa vnášíme tvůj pokoj, radost, odpuštění. Prosíme tě, Pane, za tento svět. Svět, který se trápí, hledá a nenalézá, protože neví, že by měl hledat tebe a tvoji vůli. Prosíme, přivádějí tedy k sobě ještě mnohé další. A tak jako si nečekaně a nelogicky vstoupil do našich životů, vstupuj do života dalších, aby v tobě rozpoznali Pána a Spasitele. Milosrdného a laskavého Pána a Spasitele. Prosíme tě za všechny strápené na těle, na duši i na duchu. Prosíme tě za všechny, kteří mají ve svých rukou světskou moc. Prosíme tě za tento svět. Přijď, Pane. Přijď do tohoto světa a obnov své království tak, jak je pro tebe připraveno od stvoření. V očekávání tvého příchodu se modlíme k tvému i našemu Otci, tak, jak ty sám si nás naučil. Otče náš, kterýž jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dejš nám dnes, a odpust nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé jest království i moc i sláva na věky. Amen. Apoštol napsal do Efezu: buďte k sobě navzájem laskaví a milosrdní, odpouštějte si navzájem, jako i Bůh Kristu odpustil vám. A do života naplníme laskavostí a milosrdenstvím, odpouštěním, pak přijmeme i požehnání. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je ti milostiv. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. Amen. Amen. Zakončíme písní 467. Kdož jste Boží bojovníci a zákona jeho. 467. Ještě jednou, prosím.
na Jitsi pokojně pokračujte v diskusi. Facebook se odpojuje. Nashledanou. Tak na Jitsi můžete zapnout kamery, mikrofony a pokračujte v tradiční kavárně online.